je volba místopředsedy Evropského parlamentu, který nahradí pana Michala Šimečku. Chtěla bych vám připomenout, že podle pravidla 20 jednacího řádu nově zvolený předseda zaujme místo svého předchůdce v nahrazení pana Michala Šimečky mám nominaci pana Martina Hojsíka, který je navrhován skupinou Renew. Kandidát mě potvrdil, že souhlasí s tímto návrhem, a protože počet kandidátů nepřekračuje počet volných míst, budeme hlasovat aklamací podle pravidla číslo 15 odstavec 1. Ledaže by někteří členové či skupiny, které představují alespoň pětinu členů, požadovalo tajnou volbu. Prosím, je tady požadavek tajné volby? Není, tak tedy já považuji pana Hojsíka za zvoleného místopředsedu Evropského parlamentu. Congratulations. Blahopřeji a vítejte v našem týmu. Další